Mazlivka Lucie 17. Jak 17? 17 a 47. Mladá maminka Lucie 17, partnera zpěváka Bohuše Matuše 47, neodolala trendu předporodních fotek. To znamená, že spolu prdli, když bylo 16. Jdeme se podívat na člověka, který mě vypadl z radaru bizáru. To je Bohuš Matuš. Tady Čestmír s ním udělal rozhovor, abych se na čas rád podíval, protože bych rád zjistil, kdo to vlastně je Bohuš Matuš. Musím začít tím, co se trošku nabízí. Já když jsem se na vás připravoval a protože jsem se snažil být důkladný, tak jsem si vás různě rešeršoval a tak. A to, co se tam vždycky vrací, je to téma vaší ženy, toho, kdy jste se seznámili a v komentářích, a vy víte, co se tam vždycky objevuje. Já to nečtu. Jestli jste byl. To já vůbec takový věci nečtu. A já si jdu dělat vlastní research. To znamená, že když jemu bylo 49, jí bylo 19. Že v 17 spolu měli dítě. To znamená, že spolu museli už být minimálně od 16. Dejme tomu, že teda jí bylo 15. Nebudeme zabíhat do toho tématu, že jí bylo 14, protože to já nevím a nechci ho tady obvinovat z ničeho. Řekněme teda, že jí bylo 15, to znamená, že jemu bylo 35. Kamo, tak jestli tohle někomu nepřijde zvláštní. A já se vsadím, že se najdou lidi, kteří tu budou obhajovat, kteří řeknou: v 15 už se umíš rozhodovat. On je vyspělý, on ví, jak se k ní chová. Jo, počkej, 45, ne, a jo. No dobrý, tak to už je, no tak tohle už je úplně divné. Její fotr mohl být mladší, vole, než její přít. Vem si, že by její otec jí měl ve 20. Vem si, že tvůj přítel je o 10 let starší než tvůj fotr. Když je někomu 20 a chodí s 50-letým dědou, kde všichni 50-letí se na mě vrhnou, že jsem řekl děda, vole. Dobře, je ti 20, už si dejme tomu dospělá částečně, furt nejsi úplně částečně. A vole, 15 a 45. Já jsem tohle úplně totiž nezaznamenal, víš co, v době, kdy se tohle řešilo, což je pár let, tak já jsem se nezajímal o takové věci. Tak se na to tak retrospektivně teď dívám. Tohle je rozhovor starý kolik 3 dny. Vůbec nevnímám, protože já se do diskuzí ze zásady už od roku 2006 nebo 5 nedívám. Hmm. To mi byly 4 roky, vole, a tvoje manželka nebyla na světě skoro. Protože v té době, kdy se mi opravdu hodně dařilo, tak psali pořád, že jsem homosexuál. Hmm. Teď teda jste říkal o tom p***ovi. A žena někdy na to kouká, tak tam píše: ne, Bohuše, nekupil a vy se nám líbíte. Takže vždycky takhle odpovídá a směje se tomu. No samozřejmě. Jako těm lidem. Těm lidem, no. Protože mnohdy si je i najdete a vidíte, co je to za... V arabských zemích to je horší. Já úplně nesnáším takovéhle omlouvání, vole, a snažení se dostat pozornost na něco jiného. Protože mě je jasné, že já až tohle dám na YouTube, tak hodně lidí bude stejných, že řekne: no jo, jenže tam sedí to. A to neřešíme. To samé, když tě zastaví policajti, tak tvůj hned první instinkt je říct: ale on tady taky parkuje blbě, proč řešíte mě? Řešte jeho, on parkuje blbě. No představ si, že v arabských zemích třeba ženy nemůžou řídit. Nevím, jestli to je furt aktuální, ale nemohli řídit. A je tam hodně věcí, co ženy nemůžou, ale jakoby to jsou arabské země. Tady odsud moc nevyřešíme. Co tady vyřešíme, tak jsou naše problémy. Hmm. Tak si říkáte, no tak je to nešťastný nějaký. Bohuž taky zaparkoval, když bylo 17. No ty vole. Který věří těm médiím bulvárním. Hmm. No a pak tam píše takové věci a je mu z toho asi dobře. A já to beru a respektuju, protože samozřejmě, když se někomu v životě nedaří, tak v těch diskuzích si to tam můžete vychutnat kohokoliv. Hmm, takže nejste. No tak to jsou otázky. Říkám ne. Tak je člověk, kterého přitahují převážně nebo výlučně předpubertální děti nebo děti v rané pubertě a rovněž je schopný se do dětí zamilovat. Dobře. Je 11 až 12, no tak do toho nespadá, vole. Jako stále, vole, 15 je puberta. Ano, že co jsem našel tedy v rychlosti na Google, takže raná, střední a pozdní puberta. Máš to tam 11, 12, pak máš nějak 13, 16 a 17, 18. No tak možná není doslovnou definici peťáka, ale pořád je zvláštní, jak debil. Opaku 15, 45, co to je? A nejvíc bizární na tom je, já Bohuše Matuše neznám, ale dle všeho to je nějaký zpěvák teda. Český zpěvák. Jo, takže to je takový, není to, vole, rapper, je to taky ten fakt jakože zpívá. Co mi to vyskočilo za video? Se rozhodli se nechat operovat. Tak já půjdu na pytle, co mám pod očima. Si je půjde a to si řekni ty, Lucinko, abych ti to nepoplet. Mě čeká další operace kýly. Plus budu mít plastiku nosu. Co to je, more? Ta otázka je těžká jí přejít. A já vím, že já, když ji takhle položím, tak to je jako až útočné a, no právě, a nepříjemné. To... Ale zároveň víte, jak to bylo? Začátek vašeho vztahu s vaší manželkou, hodně se mluvilo o tom, jestli jí bylo 15, kdy jste se potkali a tak dále. Všechno samozřejmě hlouposti. Jestli bylo 15, bych řešil čistě z pohledu zákona, jasně. Musíš řešit, jestli bylo 15, kvůli tomu, že tady v Česku mám nějaký age of consent, který je v 15 letech. Když si s někým pod 15, tak už to je trestný čin. Z pohledu morálního nebo nějakého sociálního, tady vole naší České republiky, sociální nějaké skupiny, bych neřešil, jestli bylo 14 nebo 15, protože i kdyby jí bylo těch 15, tak furt je to tak extrémně zvláštní. A to, že to není trestný,
trestný čin neznamená, že to není zavržení hodné. Že vole 15 a 45 a ať nikdo nepoužívá argument, že vole jejich rodiče jsou taky 30 let od sebe. No jo, jenže tvoji rodiče se poznali, když mamce bylo 30, tatovi 60. Lipo je třeba krásný další příklad. Mu je vole skoro 25 a říkal, že by klidně byl se 17-letou holkou. No Lipo, ty si peťák prostě. Je rozdíl, že ta 17-letá holka by nebyla s tebou teda. Kousek, kde sedíme vedle sebe, aby šlo porovnat vole, jak jsem úplně neskutečně obrovský vole oproti tobě. Vidíš, normálně typek můj syn normálně. Tohle je, když přijdeš na třídní schůzky, tvůj syn tady frajer vole dělal se na učitelku, ty to musíš řešit. Já Lucii znám z muzikálu, ano, chodila tam už těch 15, párkrát jsme se spolu někde vyfotili, tak jako ona se vyfotila s kýmkoliv jiným, ale vzal jsem si ji v jejich 18 letech. Mazlívka Lucinka, 17, bohužel Matuše ukázala poslední fotku před porodem. To je jedno, že si ji vzal 18, ale ona v 17 už rodila. To znamená, že na začátku 17, anebo v 16 byla těhotná už. Úplně jedno, kdy si ji vzal. A tohle úplně nová stránka bizáru. Už se zabývám tím influencer bizárem, ale tohle je taky ten bizár, co prostě 40-letí vole boomeři sledujou v televizi. Naše celebrity jsou youtubeři influenceři, ale boomerů celebrity jsou tohle. Takže takhle to je a samozřejmě oni to psali, že ve 14 a podobně, dokonce jedna zpěvačka moje kolegyně z Fantoma opery řekla, no oni spolu se znají od 14 let. Ano, já si to pamatuju. Jenomže pan redaktor nejmenovaný napsal, že spolu chodíme od 14 let. Oni to od 14 let, oni to vždycky jako dopíšou tak, abych vypadal opravdu jak pirátské. Kamo, čistě to, že 44 lety typek v té době bavil se 14-letou holkou. Tohle nemá jak odargumentovat. Mě by zajímalo, kdo mu tohle dožere. Na tom není žádné světlé místo, co by si dokázal odargumentovat. No, tak oni to dělají hodně lidem. Já jsem si všiml, že to dělají i Karlu Gotovi, že když na tom byl špatně, tak tam psali taky takové hlouposti. Jakože když se bavíš se 14, tak to jako pre-order, že si ví vole předobjednáš. Nejde to tomu trochu naproti svým způsobem, protože přece jenom nějaký věkový rozdíl tam je. No kamo, 30 let? Musel vědět, že když v tom bulváru jste už delší dobu, jak jste zmínil od roku 2005 nebo 2006, kdy se o vás tedy psalo, jestli jste nebo nejste jakýkoliv, tak že to bude kontroverzní, že to lidi, no určitě, to že to lidi bude šokovat. Ale mě to bylo vždycky jedno, protože já když jsem dělal desku s Karlem Svobodou a vyšplhal jsem se na jakési stříbrné místo v Českém Slavíkovi, tak se strhla lavina prostě nepřejíčnosti. A ten Karel Svoboda mi to říkal, ty. Prosím, neříkej vole, že tohle to lidi dělají, protože závidí. Jako to, že lidi někomu závidí, používají známé osobnosti a influenceři hodně často, ale tu to nejde použít. Jasně ukázané, že to je divné. Oni ti nepřejou, prostě ty jsi z komíníka najednou tady. A je to teda průšvih a my nevíme teď, co s tebou, protože ten mediální obraz to už byl tenkrát tak strašný, že on říká, no já budu dělat Petra Koláře. Radši než vás. Než tebe, protože tohle to jako nemá dlouhého trvání, tak takováhle mediální smršť. Když by jí bylo 15 a jemu 20, tak OK, ale tohle je moc. Hej, i 15 a 20 mi přijde divné, sorry. Příklad, dám Honziho Michálka. Kde tam rozdíl bylo, zdá se mi, že 16 a 20 ne, že jí je, nebo by bylo 16 a jemu 20. Nebyli náhodou spolu náhodou od 15, to nevím, to bych tady kecel, to nechci mystifikovat. Mně i tohle přijde zvláštní, protože v 15 si úplně jinde, za těch 5 let se změníš úplně jako celý. Do 18, do 19 se formuješ a do 22, 3 let podle mě teprve se z tebe stává ten dospělý člověk, protože odstěhuješ se od rodičů, najdeš si práci a stává se z tebe prostě dospělý člověk, který je zodpovědný sám za sebe. Takže když je vole 15 a 20, já čistě vím, jaké já jsem měl priority v 15 a ve 20. Sorry, já už nedám více tady rozhovorů s typkem. Takže abych si teda urovnal, kdo je Bohuž Matuš? Já bych si ho přirovnal, teda jako úspěšný Ondra Vlček. Jsem rád, že jsem se sám podíval na něco jiného než influencerský bizár a zjistil jsem, že bych rád řekl všem dospělým lidem, kteří říkají, že takovéhle bizárností to je jenom ta dnešní generace. Tohle je vaše generace, tohle vy jste způsobili. To je vaše záležitost tady.